po týdnu. A mistr Windu dorazil. Chtěl jste se mnou mluvit, Palpatine? Ano, už jste našli vraha mého předchůdce. Zatím ne, ale vojáci jsou v celé budově. Dobré, a co jinak? Pár planet je napadeno bitevními droidy, ale kloni už jsou na místech. Dobrá, děkuji za informace. Takže někdo z nás musí letět na Tatooine, zkontrolovat Skywalkerův výcvik. Pane, máme někoho, kdo má informace. Poslouchám. Vím, kde je Obi-Wan Kenobi. Kde? Dnešní lekce. Uvidíme, jak si poradíš bez svého zraku. A teď si dáme čaj. Máme společnost. Konečně se setkáváme, Obi-Wane Kenobi. To je jen mezi námi, kluku, odjeď. To z uhod ksichte, ať je potvím. Uvidíme se příště. Mizíme! Výcvik byl sice přerušen, ale Luke je připraven. Dobrá. My teď musíme pomoct armádě proti droidům. Jak to, že Obi-Wan Kenobi ještě žije? To je tak těžký ho zabít jeden imbecile. Tak to vy. To vy jste nechal zabít senátora Velsna a vy jste Darth Sidious. Tohle tajemství si vezmeš do hrobu. Zradil jste republiku. Ty to pořád nevidíš. Já jsem republika. Je konec, ty na kryso. Konec bude, až řeknu já! Co? Jo! Takže Palpatine Darth Sidious. Ano, my teď se musíme dostat na hvězdu smrti a zničit ho. Dostanete nás tam, kapitáne Solo? Samozřejmě, ale něco mi furt nehraje. Když je Palpatine senátor, neovládá náhodou armádu? Proveďte plán 66. Samozřejmě. Rozkaz. Jdu na to. Ne, že bych vám nevěřil, ale jaký máte plán? Skočíme tam hyperprostorem. Podle mých výsledků je hyperprostor sebevražda. Ano, ale je taky jediný způsob, jak se tam dostat. Tak nás tam dostaňte. Zápni to, čují. Hlídej. Jsme tu. Ne, tak rychle. Vítej, Luke Skywalkere. Přišel jsem vás zničit. Já vás, Jedi, nechápu. Furt ničit, ničit, ničit. Proč se radši nespojit a udělat jedno impérium? Tvůj otec už to pochopil. K vám se nikdy nepřidám. Jak je líbo. Myslíte si, že máte převahu? Hoši! My se o ně postaráme.
Rychle pryč! Mám plán, poslouchej. Už jich je pár. Neříkejte ho, dokud jste nepřeskočil. Zatraceně! Uhni, já ti ukážu. Víš, co máš dělat. Teď! Hej, ne, hej, moment, sleze mě, ne, ty si myslíš, že mě zastavíš? Společně ano. Co to, hej, ne, moment, běžte, za chvilku to tady vyletí do povětří.